Hello, je to tady. Já jsem s váma o tom zatím nemluvila, ale budu se stěhovat. Dneska jsem byla, by the way, je středa a stěhuju se v pátek. Je to celý narychlo, bylo to v plánu další dobu, ale byl problém s bytama, protože je to komplikovaný, je to strašně komplikované shánění bytů. Je úplně na nic, všude je strašně moc zájemců a je to náročné něco sehnat. Takže už jsem ani jakože nepřemýšlela nad tím, že vlastně jako se budu stěhovat. A najednou středa, vlastně úterý, a přítel, že pátek se stěhujem. Nebo že... OK. Jak probíhal nákup mých pytlů? Já nevěděla, jak se prostě těmhletěm velkým pytlům nedává, tak jsem tam napsala pytle na mrtvoly. Takže doufám, že jsem z něčeho usvědčená a budu mi projíždět historie telefonu a budu tam mít pytel na mrtvoly. Já to přiblížím. Já naštěstí, nebo naštěstí, tohle je jedna skříň, mám ještě dvě menší. Já naštěstí beru jenom oblečení, kosmetiku, skincare, vlasy, blablabla, toho mám ranec, to se nikam nevejde. A potom Estelu a kávovary. Takže já toho naštěstí přítel bere postel a gauč, který jsme měli už při tím takovém dosavadním bytě, kde jsem s ním ještě přímo nebydlala, byl tam se spolubydlící. A... jde to otevřít. Já nevím, jakože... nevím, co s tím mám dělat. Pozitivní je, že tady mám strašně moc oblečení, který tolik nenosím. Takže si tam vezmu oblečení, který vážně nosím. A vážně nosit budu. Takže to protřídíme. A musím to začít skládat. Já s váma celým tím procesem bych řekla, jakože projdu. A budu vám ukazovat, co máme za nový nábytek a jak nakupujeme spotřebiče ATC, protože tam chybí skoro všechno. Není tam lednice, není tam pračka a myčka není třeba. Skříň budeme se taky vybrat, takže to bude jako... to bude dobré, no. Bude to sranda. Takže jsem trošku nervózní a zároveň mi vůbec nedochází, že bych šla někam pryč. Což je z jedné strany dobré a z druhé strany je to úplně na nic. A já a třídění oblečení. Já jsem právě řekla, že si sebou vezmu jenom věci, které nosím. Mám tady milion věcí, které jako podle mě ani nenosím. Ale it's okay. A musím si dát nějaké věci stranou, že jo? Protože to budou věci, v kterých pojedu. Já vůbec nechápu, co se děje. A jsem z toho trošku... nesvá a nervózní, protože můj pokoj je moje safe place, kam se vlastně od malička schovávám od všeho a mám tady bezpečí. A já jsem původně jakože přítel se chtěl stěhovat už několikrát. O, to jsou levisky, nebo ne? Jsou to levisky? Já vždycky objevám nějaké kalhoty, kterých ani nevím, že mám. Přítel se chtěl stěhovat už další dobu, ale já jsem taková jakože... já nemůžu opustit můj pokoj a nedokázala jsem se smířit s tím, že tady nechám kocoura, protože kocourovi letos bude 14 let a on je takovej svůj, takže stěhování by prostě nezvládlo. A navíc byly problémy prostě i se zvířatama a všem. Takže jsem byla jakože OK. Tak se nastěhuješ ty, já ti budu platit nájem, ale budu tam jenom někdy, nebudu tam moc. A nakonec se to prostě nějak out of nowhere změnilo, já jsem si na tu představu tak nějak jako zvykla a mega se těším, protože to bude nová kapitola života. Já jsem si reálně myslela, že tady prostě vy, co mě sledujete a chodíte na streamy, tak víte, že jsem řekla, že by mě nejvíc vyhovovalo, kdyby se odstěhovali rodiče a já si to tady od nich třeba pronajímala nebo něco, protože jsem na tohle místo tak fixovaná, že jsem nevěřila tomu, že se někde zvládnu prostě odstěhovat.
And here we go. Strašně moc věcí. Jsem fakt nervózní. Přemýšlím, jak to s váma natočím, protože to zařizování asi udělám na víc částí, vzhledem tomu, že teďka jenom balím a pak mě čeká, nás vlastně čeká vybírání spotřebičů. Jako správný influencer jsem obepsala prostě různý značky ATC, že dobrý den, měli byste zájem o spolupráci, ušetří to hodně peněz. To jsem jim nenapsala, ale to byla věc, kterou jsem si myslela, jenom se neříká nahlas. Takže jsem obepsala nějaké firmy, uvidíme, jestli to klapne. A kdyby to klaplo, tak by to byl banger, že jo. By the way, já mám prostě s cedulkama dvě kalhoty. A tyhle ty mám třeba rok a půl. A oni jsou z amerického obchodu z Motel. A mám XSK a jsou velikostně jako L-ka prostě. Nevím, nekomentuju. A nevím, co bych vám ještě řekla. Jsem fakt nervózní a do toho balení se mi vůbec nechce. Nemám žádný krabice. Nemám prostě skoro nic, mám jenom pytle na odpadky. A je to dost narychlo. Hodně narychlo. Ale jsem na sebe pyšná, kolik věcí dávám pryč, který se nevezmu. Já podle mě to dopadne tak, že vzhledem tomu, že teďka jsem schopná to rozstřídit, tak bych teoreticky mohla ten zbytek dát na charitu, kterýho vím, že ho neunosím. Což je 90% věcí z toho, co tady koukám. Co to je za kalhoty? Jsem se to v životě neměla třeba ty kalhoty, podle mě ani nejsou moje reálně. Ale líbí se mi, sakra. No, jsou mi velký. Tady mám prostě Carhartt lacláče a dostal jsem je taky na spolupráci, i když jsem dělala s jedním online sykáčem. A opět mají asi americký číslování, takže jsou mi hrozně velký. Hrozně velký. Cargo pants. Tady mám Dickies. Dickies si vezmu. A teď koukejte, kolik si toho neberu. To je u mě pokrok. Mám tu kalhoty. A je dobré, že no, mám toho hodně. Možná bych, já to budu muset pak probrat ještě jednou, abych fakt nebrala zbytečně věci, které nepotřebuju. To jsem si koupila na Czech Social Awards a nakonec jsem tam nešla, protože jsem byla marot. A nakonec mi to jakoby basically ani nelíbilo. Ale já jsem to nestihla vrátit, takže a já a dávání věci na Vinted neexistuje, protože jsem strašně jiná to fotit, takže pro mě je pohodlnější to radši dát do takových těch kontejnerů, aby se to dostalo k někomu, kdo to potřebuje a využije. No strašně moc stílek, strašně moc, ale v pohodě, já potřebuju všechno. Beru si sebou basically jenom fakt basic věci. Takže já to jdu teďka rozstřídit. Estelle je vzhůru, ukážu vám Estelle. A pak vám ukážu, jak vypadá můj pokrok v třídění oblečení. Tak držte palce, ať to nějak jde. Ona je prostě hrozně vyčuraná, protože tohle bylo postavené a ona jak na to nedosáhne, tak se na to vždycky lehne a pak leží pod tím, aby to mohla chroustat. Estelle! Štvi mě, kolikrát ti to mám stavět? Jsi slusta. Takže, tohle je oblečení, který si beru. Ještě tam chybí spodní prádlo. A boty jsem si řekla, že si vezmu jenom 6 tady. Jenom 6 tady páry si vezmu, protože já mám třeba 20 párů. A bolí mě tady nějaký nechat. Přítel říkal, že budu potřebovat vlastní skříň. Přitom tohleto fakt minimum. Snažila jsem se to omezit, jak moc jsem mohla. A mám tam fakt věci, které nosím dokola. A myslím, že na mě je to jako velký úspěch. Takže teď to jdu zkusit dát do těch pytlů. Vidíme, kolik jich bude potřeba. Pak jdu na spodní prádlo.
plavky musím vzít, protože chodím na plavču a nejhorší bude, tady je hrozný bordel, ale nejhorší bude ta kosmetika a tyhle ty věci, protože ještě jak dostávám všechno svým způsobem od PR balíčky, tak toho mám moc, moc, moc. Jestli to všechno klapne, tak budu mít asi spolupráci s Big Shookem, protože I love it. Jenže, koukejte děcka, jo, kolik toho je. A já mám 2 dny na to, abych to vypila a nemusela to tahat sebou, protože odmítám to nechat doma. Já jsem teď v zoufalý fázi. Oblečení mám v 3 pytlích, which is okay, protože jsem tady nechala, je to prostě 1,15 na šedníku. Už jenom boty. A ta kosmetika, spodní prádlo. And guys, mně se do toho tak strašně moc nechce. Strašně moc se mi do toho nechce. A fakt jako strašně moc. A ta představa toho, že se to budeme muset přemysťovat. Nechce se mi do toho. Vůbec se mi do toho nechce. Já jak jdu pátek k té kadeřnici, tak já tam třeba budu od 2 do 6 až 8 hodin večer, že jo, a pak až to budu stěhovat. A já bydlím mimo Plzeň, takže prostě než se dostanu domů, rodiče mi samozřejmě pomůžou, ale začalo mi z toho být hrozně zlé. Jsem hrozně nervózní, chce se mi zvracet, chce se mi brečet, chce se mi všechno, protože jakože já se těším na to stěhování. Ne, já se těším, až budu nastěhovaná, ale to stěhování. A ještě čekám, jestli neklapne nějaká ta spolupráce. Ale I need to know now, protože já chci prostě když tak objednat pračku a skříň, ať máme ty věci kam dát. Chci to objednat. A úplně vidím, že já to objednám a napíše mi nějaká firma. Dobrý den, máte pořád zájem o spolupráce? Já budu... No jakože první světový problém je tohleto. Tím jakože... I know, že v tomhle tom mám hroznou výhodu a neměla bych se na nic stěžovat, já se na nic nestěžuju, jsem za to neskutečně vděčná, ale silně nezvládám a víte, co je nejhorší? Co je úplně nejhorší problém světa? Já tady mám Lego a ono se určitě rozbije při tom převážení. A mám tady prostě, nevím, gramofon, nevím, jestli se mám vzít, mám tady... Co z toho? Děcka, jestli se budete stěhovat, tak připravte se na to, že se vám bude chtít furt brečet a nebudou se vám ty věci chtít stěhovat. Pomoc. Takže teďka ležím v posteli. Mám 3 pytle s oblečením, ale přišla jsem na to. Já mám jakoby vystavěnou knihovnu a předtím jsem tam měla regál. A do toho regálu, který máme ve sklepě, takhle krásně fitnou boty. Takže já se nemusím brát jenom 6 párů, já se můžu vzít všechny a krásně se je tam vystavit. To je jeden pozitivní, no. A Estelka, je mi líto, že ji budeme jakože převážet. Jí to bude úplně jedno, ale já prostě stresuju ze strašných kravin, i když na tom není jako žádný problém a vím, že to bude v pohodě a že mi jako rodiče pomůžou to přestěhovat, tak já i tak stresuju a je mi z toho nevolno. Takže teďka dopoledne už jsem spala, protože jsem to nezvládala a teďka jdu asi zase spát, abych to zaspala zítra. Mám celý den volno, takže budu muset dobalit, pak jdu na plavčo. Z plavča se vrátím třeba, nevím, 9 večer. Už je to OK, aspoň se jakože na nějaký čas zabavím. A já mi z toho nazvracím. Je to všem nazvracení, it's too much for me. A hlavně já nezvládám rychlo změny a tohle bylo hodně rychlo změna. Takže já bych potřebovala celý čtvrtek dát pryč. A rovnou, aby byl pátek, já šla na vlasy, odstěhovala a bye bye. Ach jo. Jeden z důvodů, proč jsem se nikdy nechtěla stěhovat, je kvůli tomu, že můj kocor by to nezvládlo kvůli tomu, že je starý a nezvládá změny. A to byl důvod, proč jsem se nechtěla stěhovat. Už jsem se tak jako smířila s tím, že ho tu nechám, ale teď jsem ho pomazlila.
A já mám prostě od mých 8 let a nezvládnu ho tu nechat. Takže jsem zjišťovala, nemůžu tam ani kočičky. A já jsem na ní fakt strašně fixovaná, protože jak jsem se zavírala sama v pokoji, když mi bylo nejhůř, tak on byl takový můj emotional support bobík. Takže teď už asi 20 minut brečím kvůli tomu, že tam budu bez kocoura, protože mi to došlo až teď. No nic, já jdu brečet. Takže udělala jsem pokrok, opět jsem brečela, protože mě tady stresuje, že je tady tolik krabic a věcí. Tady jsem vybrala botičky, které si beru. A pak tam mám jedny konverský trackstary, ještě který se vezmu na sebe ty dny, kdy to budu stěhovat. Je to pro mě moc málo botiček, takže to musím postupně tak jako stěhovat. Uvidíme, botník zatím není, takže it's okay. Look at this. Teďka dělám ještě jednu krabici, kam jsem si dala French press, dám si tam moje oblíbené hrnky. Lego tady zatím úplně nechávám, knížky taky, mám fakt jenom ty nejdůležitější věci. A jsem zvědavá na zastěhování, it's gonna be so painful. Ale vzala jsem si vodní tyčinky, abych to tam vykouřila, kdyby tam byla špatná energie. No nic, je mi líp. Včera jsem brečela kvůli úzkostem, dneska jsem se opět musela vzít Xanax, protože tohle je pro mě nezvladatelná situace, brutálně, a je to stresující. A v neděli ještě jedu na casting do Prahy. A jsem zvědavá, jestli tam vyberu nějaké oblečení a se budu muset jít prostě s plátinkou, protože všechny kabelky jsou moc podivní. Yeah. Ale to se vymyslí. Je mi líp. Mám zabalený už tady Kanken, ve kterém mám Notils, dám si tam pak i tablet. A pak tady jdu udělat ten poslední pytel, kam dám boty a spodní prádlo. A uvidím, co tam ještě chytne. A se udělám ještě jeden pytel se Squishmallows, protože já je tu nenechám. Nenecháme tu. Emotional support. Takže už mi mnohem líp. Jdu udělat další část. A that's it, děcka. Takže asi mě uvidíte až po stěhování a ukážu vám to doma. A další díly budou, jak to tam jakože organizujeme, co tam nakupujeme, ATC, bude to jakože asi trvat díl, ale chápem se, tohle je part one. A reality check toho, jak mi z toho prdá. Update, volala jsem obračená psychiatrice a řekla mi, ať si Xanax zařadím do na 2 týdny do daily lékárničky, abych nevyvedla žádnou kravinu. Anyway, botičky mám zabalené, kávovar taky. Tím, co začíná vypadat, že už bych to teoreticky mohla mít všechno, čekám, až se umyjou moje Chamberlain hrnečky. Potom tam budu mít různé věcečky a nejhorší na přemístění bude asi Estela. Ale as you can see, tady jsou prostě všude krabice a pytle. Je to hodně. Ale díky bohu je tam výtah a rodina mi pomůže. Já jsem taková jako, že nikdy jsem je nežádala o pomoc, protože všechno dělám sama, ale vím, že tohle bych sama nezvládla, protože řidičský průkaz mít nemůžu. A což je v tomhle tom komplikace. Takže jsem překonala svoje úzkosti s tím poprosit někoho o pomoc a jsou nakonec mega v pohodě, což mi udělalo radost. Takže tak. Hello, takže já se radši vezmu kapucu, nafiluju to. Právě se mi stala věc, který jsem se strašně bála, že se mi stane.
přítel si vzal jedné klíče, druhý tady zůstali, že jo, a oni byli na Botníku, tak říkám, jo, to budou ty správný, proč by je nechával na lince, že jo, a říkám, to nejde zastrčit do toho zámku, tak já nechám nahoře radši otevřeno, protože jsem nešikovná a prostě neumím otvírat dveře. Jasně, že to byly špatný klíče. Takže jsem musela zvonit, nejsou popsané zvonky. Čekala jsem, jestli někdo otevře nebo ne, nějaká paní mi naštěstí otevřela. Takže po 10 minutách venku jsem doma a dala jsem si vyzvednout věci z Albertíka a strašně se těším, až to tady bude víc zařízen, protože strašně moc mě uklidňuje srovnávat ty věci a plnit to. To je nejlepší věc na světě. Takže mega se těším a zatím vám to ukážu, je tady bordel, je to teprve ve fázi vybalování a tady jsem si zatím vybalila botičky, mikiny, tady máme postel a nemáme stoleček zatím, takže tohle je náš stoleček na noc, protože já musím usínat u nějakého filmu nebo seriálu, většinou seriál, je to tu mega nádherný. Máme krásný balkon, už jsme tam dali tyhle ty věcíky, aby na nás nekoukali sousedi. Budeme muset pořídit, nejudžujte, že prostě je křiček na lince, tady na té lince se nic nedělá a neměli jsme ho zatím kam dát, takže jeden křiček je tady a druhý křiček bydlí zatím tady. Je to tu mega roztomilé, I love it. A budeme muset koupit jsem takhle dvoumetrovou skříň na šířku a nevím, jestli, já strašně moc jsem chtěla takový ten stoleček, kde máte kosmetický koutek, akorát já se nemaluju, že jo? Ale strašně moc jsem to chtěla, takže sem přijde skříň, tam chybí ještě lednička, pračka už je objednaná, vlastně to už přišla. A tady mám všechny věcíky, všechnu kosmetiku. Na to, že se nemaluju, tak je to docela banger, bych řekla. Takže takhle to tady vypadá, než to bude všechno hotový. Tohle bude asi první část s tím, že až to bude hotový nebo budeme vybírat další věci, tak budeme dělat, aby byl vidět celý ten progres před a po. A ani nevíte, jak strašně moc se těším, až tady bude prostě skříň. A já budu všechno vyndávat a třídit. Já jsem ten první den jsem byla tak natěšená. Vlastně já jsem sem přijela večer a hned druhý den jsem vstala ráno a začala jsem vybalovat věci, i když nebyly pořádně kam dát, že jo? Ale já jsem to prostě musela udělat, protože jsem to potřebovala mít hotový. Zapomněla jsem páku ke kávovaru, klasicky. Koukejte na to, moje Chamberlain sbírka. A tady mám všechny kafíčka a moje fave čaje. A teďka. Já chci být taková ta domácí wifi, která... Nechci být domácí wifi, která prostě vaří a uklízí a tak. Ale chci být taková ta wifi, která si kupuje ty organizátory a má vždycky v tom šuplíku to přesně vypočítaný a vždycky to doplňuje a to je tak uklidňující. Miluji to. Píškotem. Nakopla jsem úplně random věci. Ovoce a zeleninu miluji nakupovat. Koukejte na tuhle mísu, she's so pretty. A byli jsme o víkendu vlastně nakupovat takový ty věcičky, jakože prkínka, koš, štětka na záchod a takový ty kraviny, které prostě jsou potřebné a zároveň zapomenete na to, že je vůbec potřebujete. Takže tak, I'm so excited, mega se těším, až to tady bude takový útulnější a vidíme se u části 2, která nevím kdy bude, snad brzo. Pa, pa.